Já myslím, že na tom seriále nejzajímavější ten pohled na tu první polovinu 90. let, což byla doba, kterou osobně já jsem prožíval v takové velké euforii a vlastně pro mě ty 90. byly takový nový kluby v Praze, hospody a cestování a tak. A tohle to je pohled na vlastně úplně jako odvrácenou tvář té společnosti, kdy člověk vidí vojenského prokurátora, to je ta titulní role, kterou hraje Ondřej Sokol, který postupně se dostává úplně v podstatě nevinně do takového soukolí, kdy vidíme, jak se propojuje bývalý bezpečnostní složky s novým organizovaným zločinem. Je to velice vtipně a fundovaně napsaný mladým scénáristou, který v tu dobu byl ještě malej kluk a vlastně to hodně, hodně si nastudoval. Je to opravdu... Myslím si, že taková naděje teď je v tom, že jako Štěpán Hulík napsal Palacha, tak Byro Šifra píše vlastně v období, který nezažil úplně přímo, ale o to pečlivěji se ponořil do těch. A pro mě osobně je to zajímavé a myslím si, že i diváci to můžou ocenit, ať už to pamatujou nebo ne, že je to pohled na tu dobu z takového úhlu, který tady ještě nebyl. Rozhodně to není pohled laskavý, ale je tam spousta i černého humoru. Já myslím, že to lidi ocení a jsou tam skvělí herci. Mě tam zaujala ta míra toho tragikomického humoru. Jo. A je to velice napínavý. Myslím si, že to je dost originální, protože aspoň já jsem podobný scénář nečet. Je třeba říct, že mi ho doporučil Petr Jarchovský jako dramaturg a Miro Šifra nějakou dobu, myslím, u něj studoval na FAMU. A já se s Petrem shoduju v tom, že ten scénář je hodně jako originální. No. Právě tím, že se vypravuje do takových zákoutí, kam jsme se ještě nevypravili, nebo já jsem takový film ještě neviděl. Já myslím, že dost pravdivý je ten rámec, jo, co se týká toho, co se dělo. Je tam jedna nebo dvě výchozí situace, které jsou historickým faktem. Jedné přesun ruské armády z Německa, který neprobíhal přes Polsko, ty to zakázali, ale probíhal přes Československo. Odehrává se to v poslední dny federace, je to vlastně těsně před rozpadem. To tam je reflektovaný, je to docela důležitý moment. A některé ty postavy jsou skutečně nebo inspirované skutečnýma postavama, nicméně ten samotný příběh a titulní postava, ty jsou fiktivní. Já jsem pro Českou televizi a nejenom pro Českou televizi dělal většinou nějaké minisérie a to má takovou výhodu, že ten způsob toho vyprávění může být epičtější nebo můžete zůstat díl s těma postavama. To je pro mě zajímavé. Oni to taky herci rádi hrajou, mají víc natáčecích dnů, rozumíte? Já když natočím Kawasakiho Růži, tak jedna z hlavních rolí Ladislav Chudík, který za to dostal Českého lva, točil jeden natáčecí den. Jo. Když to tady, když dáte tomu herci roli, tak on má hodně těch dnů a víc máte často probrat. Ale já si myslím, že to je jako když čtete tlustou knížku, jo? Že vám to jako díl zůstane ten zážitek a i to natáčení, ta realizace je taková, že s tím prodlíte díl než s celovečerním filmem.